A už to nahrává. Jdeme se stříhat. Super. Musíš snad točit tohle. Bude nás stříhat vrchní kadeřník. Zenda. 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 Zenda to odstříhá. Zenda je z Francie. A udělá mě nějaký top střih, který budu mít na operaci na čtvrtek. Holky se mě tam nabízely, že mě ostříhají, ale Zdenda je profík. Jistě, abych neudělal. Takže mě ostříhá profesionálně. No, to nevím. Vemte hlavu, příteli. No jo. Au, píšu, co to ale trochu opatrně na ty vlasy. Zenda to neumí. Ale tak počkej, tak jako... Pomalu musíš, nemůžeš zase tak... Jo, jo. Jo, už to ne. Jo, už to ne. Máš to moc hustý, chlapče. No. Zatím ještě. Tady vydrží nám baterka. Jako v čem? Ve strojku? Nebo... Co já neříkám? Ty neříkaj to, bude komedie. Jo, srandičky, prdelky, to je ono. No nevím, nevím Karle, už je to dobrý. Ty kráso. Co na to řekne babička zítra? Babička tě uvidí v čepici. No, tak to bude vidět, že tam mám holou palici pod tím. Babička je sice starší, ale není blbá. Řekne, že Peťa byl chlavý dveřma. Oj. Jo, nějak se nám do koše. Vypadá. Jo, prdelky, vole. A budu vypadat jak debil. Měli jsme si půjčit od matky stroje. No to. Jak to stříháš ale? Co? Ty to stříháš jak si blbě. Ne, já to nemusím proti to. No dobře, ale ten strek to máš mít opačně. Aby to bralo víc. Už se na to přijde. Dobrý. A ty to celou dobu stříháš opačně. Ne. To je dobrý takhle. No. On je ostrý celkem. No to jo. No to je na kůžu úplně, že? Ano. To musí být na kůžu. Nebo co, myslíš, že tě tam mám nechat nějakého ježorka? No, to asi ne. Ach, jo. Dady to doroste všecko. To bych neudělal kvůli... Svému zdraví. Kvůli svému zdraví. Ano. Mají krásný vlasy. Budou ještě hustější. Nebo musíme opatrně okolo toho.
že já si do kosa, ne, vole. Neseš. No to vidím tady u toho ucha, vole. Ale víš to, ale ještě tam já ještě pojedu. To je, ty jsi strašně moc rychle, jo. Ty si myslíš, že to je teda tak rychle, jo. Tak si to máš hezky jak prase, ty vlasy, jo. A Joe Skinheadí, jo. Honza Weberu to má takhle normálně, jo. Protože Honza Weberu tam nic nemá, jo. Ale už to nepočne, jo. To musí vypipnout. To se musí vypipnout, jo. Ale to možná bude slyšet tady. Jo. Davy, hlavně je to teďka nutnost krátka, to se nedá nic dělat. Nemocníci by se s tebou takhle nesrali, jo. To ne. Tam by to udělalo flák, flák a bylo by to. Účetní ani neholili, jo. Tak to? Účetní tam udělali nějakou jenom pěšinku a vypadli se na to. Mám to tam jedno co nechat? Nějaký kousek? To nevím. Ty čas je vlastně. Nejlepší na tom brehu, že to bude zarůstat. Pak ještě vezmeme bez toho, víš? Úplně. Některý kytě musíme vzít. Vítači, jak úplně jako na nejmín to dát a pak to jako oholit, protože jo, když to bude bez toho, tak to neudělá hezký. Jo, no tak to. To můžeš vytáhnout. Když to vytáhneš, ono to vypadne ty vlasy z toho. No. Opatrně tady? Opačně, jo, já si to dělám. Aha. Jo, jo, máš pravdu. Máš pravdu. Víš, jo, jo, jo. Já se jak vůbec zešel linu. Pepino, ty bys mohl holit celebrity. Celebrity. Celebration. Ještě to tam právě moc. Tido, ahoj. Tido už tě nepoznává. Tido, čau. Já to přišel tady. Vrti ocásek. Ahoj. Nazdar. To musíš vydržet, za chvilku budu. Thank you.
Tak to vezmu tady z toho spodu. Myslím, že už to máme na co nejmenší mě. Okay. Už nepůjde, tak ještě tady. Chceš tu hlavu zvednout, až to dá, výborně. Dobře, já myslím, že dobrý. Káš, uděláme kontrolku. Ajajaj. Jako, jdu ten, toho to nezajímá. Ten tě nezná. Očkej, tak dole. Tak. Ta 12 minut. Ta 12 minut jsme to stihli. Uh-huh. Super. Tady malý bebino. Jo. Je to pěkný ježiček. Jo, půjdeš se to. Super letní sestřih. Půjdeš se koupat a... Tak takhle se dopad. Přátelé. Já myslím, že dobrý. Zleva. A zezadu. Tak díky za ostříhání. Ano. Francouzský pepina. Viktorie. Tak čau.